Teď už jo. Jo, běžím. Jo, jo, jo. Děkuju. Tak my jdeme na to. Kluci, tak ať se daří. Díky. Děkuju. Prosím tě, tohle nikomu už neříkej. No. Kolik? Dvě. Jo, pípla. Tak šup. Ser to tam. Jo, jdem. 5, 4, 3, 2, 1. Jedem. Levá 7, 2. Váže pravou 3. Pravá 3. 50. Pravá 2. Levá 1 probrzdí do brzda, pravá 7 utáhne. Levou 1 probrzdí do brzda, pravá 7 utáhne. 30 bude brzda, levá 9. 50. Vole, pojď. 50 brzda, levá 3, 4. Váže brzda, pravá 5 na mostek úzký. Pravá 2 minus přes horizont. Váže pravá 2 a do brzda pravá 5 odboč neřeš. Do levý 1. Do přes horizont pravá 2 minus na most skočí a váže levou 5. Ve 20. Levá 1 nadjet zleva do přes horizont pravá 2 a 50 bude brzda. Levá 2 minus přes horizont. Do pravý 2 a do pravý 3 minus. Váže pravou 2 a váže levá 3 utáhne neřeš. Levou 3 utáhne neřeš. Jedna, 30 levá 1, váže pravou 1 přes horizont a 60 bude brzda, pravá 4, 6, váže bordel, pravá 4, 6, bordel, váže levá 2 přes horizont. Váže levá 2 přes horizont. Hej. A váže horizont full. Co s tím je? Hej, cuká to ty vole. 50 levá 2 přes horizont. Co je? Levá 2 přes horizont, 30 pravá 2 dlouhá bordel. A bude 30 brzda pravá 5 odboč, váže brzda levá 8. Pravá 5 odboč, váže brzda levá 8. Nejdeš. Kámo ty vole, tak to je v píči úplně. 30 pravá 1. Nejde plyn. Nejde, je to píči. Já jdu ukázat okáčku. 50, přes horizont pravá 2 minus, 30, levá 2. Hej, někde zastavíme. To nedojede. 70, levá 1 dlouhá, dopraví 2, dopraví 2. Váže přes horizont levá 2 dlouhá, váže brzda pravá 6 minus, pozor, utáhne. Tady 6, minus, utáhne. Ale to nemá cenu, musíme to někde odstavit. Kde je místo, ale. No. To je nám jí někdo nandát. No. Tady zastav. Já to pípnu znova. No, pičo, akorát. Ser na to. Ser to tam. Mám to stopnout. Určitě. Thank you.
cinezeš, teď pravou cinezeš, váže přes horizont levá jedna a váže levá 3 minus, váže levá 3 minus, váže pravá jedna a váže 50 brzda, levá 3-6 pozor, levá 3-6 pozor. 30 pravá 3 minus, teď pravá 3 minus, 50, levá jedna 100, na konci levá 2 minus, váže horizont pravá 1, dopraví 3 bordel. Váže horizont pravá 1, dopraví 3 bordel a doleví 3. A doleví 3. 50. Pravá 2, váže přes horizont pravá 1. Přes horizont levá 1 a 70 vesnicí. Pravá 3 bordel doleví 2. Pravá 3 bordel doleví 2 a 30. 30 je levá 2 minus. Levá 2 minus 40. A bude levá 4. Levá 4 teď. 40 pravá 3. 50 horizont full. A 40 levá 3 bordel pozor. Levá 3 bordel pozor. 30 je pravá 1 a 80. Dobrý den. Dobrý den. Praskla nám lišta. Děkuju. Děkujem. Naschle. Jdem na to. Sertota. 3, 2, 1, jedem. Levá 2, 4 nezeš, dopraví 4 nezeš. A 100. Pěkně, 100, levá 3, váže pravá 2 minus nezeš. Kolik, levá 3? Jo, a váže pravá 2 minus nezeš, a váže levou 1, dopraví 2 nezeš, a dopraví 1, a 50, retarder zleva jednoduchý. 30, levá 1, do brzda pravá 5 odboč, pravá 5 odboč. 50, brzda pravá 5 odboč, pravá 5, do levý 6, utáhne rozbit. Za ní 100 a bude brzda pravá 7 odboč. Bude brzda pravá 7 odboč za modrou ceduli. Doleví 2 minus dlouhý. Levá 2 minus dlouhá 120. I do brzda pravá 5-6 na koskách okolo ostrůvku, obrubníky. A je doleví 2 minus. Je doleví 2 minus. Váže levá 3 a doleví 5, teď doleví 5, 80, pravá 1, doleví 2 a dopraví 2 ště. Doleví 5. Levá 5. Pěkně. 30 levá 2. Váže. Brzda levá 5 odboč. Levá 5 odboč. 150 brzda retarder zleva. Jsi se nějak rozdováděl. Retarder zleva. Dopraví 4 pozor. 30, levá 1, 50, brzda levá 3, do brzda pravá 6, pravá 6 váže levou 2,
levou 2. Cuka. No, 50 pravá, 1 dlouhá. 150. Tady. A doprava. Pičo. Pojď do cíle, levá. Dobrý. Ty vole, tak to je špatný. Co to? Nevím. Proč to? Kdy to? No, v půlce někdy. Pak ke konci už skoro. To máme dost benzínu? Ale hoří mi noha úplně, ty vole. Kurva, jež. 120. Brzda před hupem. A pravá 4 váže pravou 4 na kouskách. A 30 je cíl. 30 cíl. Ule! Pišu! Ty jsi kráva! Jsi tady udělal tý batlo. Tak gratuluju, ty pejku. Díky, gratuluju. Jdeme přes rampu, jo? Můžeš to chcípnout. Posádka. Čau. Tady absolutní pořadí na 8. místě, ale... Co? Já jsem myslel, že nejedete po včera. My jsme jeli super rally dneska. Gratuluju. Malinkej, ta došli jste. Došli. Pojďme tady společně potazněme. Přivítat na absolutní rampu posádku na 8. místě. Jan Černý, Petr Černohorský. Ale máme docela dost pohárů na to, vy. No, a vy jste z 2000 kolikáno. Posádka skončila v rámci šampionátu NRZ na 3. místě. Já jsem tam vlastně nahrál všechno. Cože? Jak těžká byla soutěž? Tak těžká byla moc včera. Thank you.